Josefe, někteří lidé považují, hlavně křesťané, považují jógu za něco škodlivého. Že je to vlastně systém nebo něco, co je od ďábla nebo něco hříšného. A já si teda hříšně myslím, že jóga si s křesťanstvím vůbec nepřekáží. Dokázal bych k tomu říct něco sám za sebe? No samozřejmě, protože jóga je mnohem starší než všechna náboženství. Yoga vznikla ještě předtím, než vzniklo indické náboženství. To může být tak 3000 let před Kristem. A hinduismus je tak 1000, tak jako judaismus, zhruba stejně starý. Takže yoga je daleko starší metoda, nenáboženská a duchovní. Ale neduchovní z toho hlediska božského, z toho hlediska jednoho boha. Je to duchovní z hlediska jakéhosi naladění na toho jednoho boha, ale aniž o něm mluví. Yoga nezná boha, ani nezná princip jakéhosi ducha, ale zná naladění na jakési univerzum, na jakési absolutno, jak se tomu v Indii říká. Jo? Tomu se tak dřív říkalo, tomu bohu. Ještě předtím, než byl, no to je stará známá, jako buddhistický pojem, ale ta yoga, to je naprosto nestranné začínající fyzickým cvičením. Yoga má 7 nebo 8 stezek, takzvaných vlastně k dosažení té jednoty s Bohem, kterým oni neříkají Bůh. Tomu absolutnu oni neříkají Bůh. Oni tomu říkají sjednocení se s vesmírem nebo s absolutnem, já nevím, jak bych to řekl. Ale neříkají tomu Bůh. Takže yoga je daleko starší a to, možná, že křesťany dráždí to, že to není, že to není náboženství, nebo že to není náboženský systém. Křesťané měli vždycky výhrady. Myslím si, že nejsou jediní. Muslimové měli to samé. Jo? A Židé to samé. Oni totiž nepovažují kulturu těla. To je velký rozdíl. Yoga se zabývá, vychází z kultury, tedy ze šlechtění těla. Tak vlastně začala. Yoga je vlastně systém, ta nejstarší yoga je systém cvičení. Ta byla rozvinutá postupně na 7 nebo 8 dílnou stezku takzvanou a přibylo v ní přidáváno spousta dalších kultur nebo kultivací bytosti jako tělo a duch. Tak se to myslí, jo, celkem. Takže yoga jako nejstarší vznikla z cvičení, z různých pozic, takzvaných postures anglicky. To jsou fyzické pozice, které mají navodit stav rovnováhy v těle. Asany. Ano, asany. Stav rovnováhy je stav, který se netýká ani tak mysle, jako stav fyzické rovnováhy. Ovšem z této kultury těla postupně vznikla kultura ducha. Náboženství se zabývají hlavně duchem člověka. Tělo je vůbec nezajímá. Tělo je jenom jako vozidlo, jako nástroj pro růst toho ducha na zemi. Ale musí se, tak jako Casey se rád k tomu vracel, musí se člověk brát jako bytost, jako celek. A to jest jako tělo a duch. A to tělo potřebuje ducha, bez toho by nemohlo žít. A ten duch potřebuje tělo, bez toho by nemohlo být v těle a prožívat ty tělesné, ty fyzické, ty pozemské zážitky. Takže to duch potřebuje tělo a tělo potřebuje ducha. Tato jednota se nazývá bytost. Podle Casey to není tady jenom duše, to je to celé, co člověk vlastně na sebe bere, jako člověk jako duch na sebe bere. A yoga, jak jsem řekl, začala postupně rozšiřovat ten svůj obzor nebo ten svůj rozsah kultivace toho těla a přenesla to na kultivace dechu, kultivace smyslu, to jsou všechno fyzické stránky toho těla. Dostala se až na koncentraci, to je ta předposlední cestezka a poslední je tady ta meditace a to sjednocení s tím vesmírem nebo s tím s celkem, jak se tomu dneska moderně říká, a já jsem tomu vždycky říkal absolutno, jak tomu říká pan Tomáš. Takže to je takovej ten, yoga se vyvíjela, sepsali Patanjali v 1. století, ale to byla práce už tisíce let poté, co se to předávalo ústně. První ty duchovní principy jogy, které začaly jako fyzické, ty se předávaly ústně, předávaly se z učitele na žáka a byly tajné, nebyly přístupné nikomu, jako z těch zasvěcenců, jenom těm vybraným žákům.
A yoga je známá, první znímky Hojoze jsou známy už 3000 let před Kristem, to je doba sumerské říše. A hinduismu začal o několik set let později. Říká se, že Krišna se stoupil na zem někdy v roce 3000 před Kristem. To je ale odhad. Takže přestoupením toho Krišny do těla se vlastně objevil první náznak náboženství, tedy v té moderní době, protože náboženství existovalo už v Atlantidě a na nějakých těch 7000 let se ztratilo z pozemského jako světa. A pak přišli teda Židé a přišli jako hinduisté na tu stranu východní, protože Židé přišli na západní Asii a hinduisté na východní. A Židy pověřil Bůh skrze Abrahama, aby přinesl tady to myšlenku jednoho boha na zem a sebral Židy a shromáždil je do Palestiny. To se stalo podle Kejse údajně 4000 let před Kristem, ale moderní zdroje říkají taky 3000 let před Kristem. Ty historické, vědecké zdroje. Když se říká 4000 let, on říká 3000 let, ta historie říká 3000 Abraham. Jo? No a pak přišel Mojžíš, ten pokračoval až někdy kolem roku 1200-1300 před Kristem. Žil v té době zhruba. Takže pokud jde o konflikt mezi tím křesťanstvím, nebo jakýmkoliv náboženstvím, tam je konflikt, vždycky byl. Nebyl konflikt mezi hinduismem a jogou. Protože tak nějak z toho hinduismu vznikl, teda tak nějak z té jogy vznikl hinduismus. Yoga je nenáboženství. O Bohu vůbec nemluví. Když se podíváte do Patanjaliho, koupil jsem si ho před mnoha desítkami let, ty první koncepty nebo ty první myšlenky o józe se vůbec netýkaly ducha. To se týkalo víceméně fyzické rovnováhy člověka, kultury těla, jak já bych tomu řekl. To se týkalo zušlechťování zdraví, celkového blahobytu v těle. To se týkalo celkového uvolnění v těla, i myšlenkového, ale z toho právě vzešlo, z té kultury těla nebo kultivace těla, zešla ta kultivace ducha, protože se zjistilo, a to už o tom mluví Patanjali, zjistilo se, že nejenom, že teda je třeba vytvořit rovnováhu v těle, tedy mezi jednotlivými orgány a čakrami, že mezi jednotlivými póly. Tělo má dva póly, jedno tvoří ledviny a druhý tvoří játra, to jsou záporný a kladný pól. Tedy není to jenom rovnováha mezi tělesnými póly, ale taky rovnováha mezi tím tělem a tou jako celkem a tou je to duší, která to tělo obývá, tedy tou univerzální energií, tou tvůrčí nebo životní silou. Protože to tělo nemůže existovat bez této tvůrčí síly, ani žádná bytost jiná, ani žádný kámen nemůže existovat bez této. Prostě tělo jako hmota potřebuje k oživení vždycky nějakou energii. A nemusí to být zrovna taková energie, která se projevuje nějak, jako třeba u kamene, tam se nic neprojevuje. Ale projevuje se to u živočichů a rostlin, jako pohyb. Jako prostě pohyb. To je princip života. Dneska se považuje život za všechno, co se pohybuje, a to není pravda. Jsou síly v té přírodě, které vůbec nejsou vidět. Není pohyb žádný vidět, takže řekli by se, že jsou mrtví, jako třeba v kameni nebo ve vodě, ale tam síly jsou. Jsou skryté, jsou na té primitivní úrovni, jsou schopny přijímat energii a vydávat energii, tedy ale vlastně ten vývoj, akumulátor. Ten vývoj funguje v daleko delších etapách, že jo? Jo, to na tom postavila Indie celé své náboženství, na tom systému, nebo na tom principu stěhování toho ducha z jedné bytosti do druhé. To je celá Indie. Mm-hmm. Oni si totiž myslejí, že z kamene vznikl rostlina a z rostlin vznikl živočich a z živočicha menšího vznikl člověk. Jo? To je zásada, to je indická teologická koncepce. Je to jako z hlediska absolutna, je to správně, ale neznamená to, že to takhle postupovalo. Neznamená to, že to nutně postupovalo přes tyto všechny etapy. Život člověka postupoval skokem. Nebylo to tak nějak, že by se to vědomně, plánovitě vyvíjelo z kamene, tedy z prachu, přes rostliny, že by samo sebou něco někde vzniklo. To je materialismus uznává hmotu jako Boha, považuje hmotu jako Boha. My považujeme hmotu jako prostředek, jako projev toho Boha.
Ale materialisté tvrdí, že hmota je základ a všechno samo sebou vzniká v hmotě. Tento princip samo sebou je typický pro všechny ateisty. Že se to prostě samo vzniklo, ale nikdo neřekne, jak to vzniklo z těchto materialistů. Ten vývoj života v hmotě proběhl, ale nebylo to samo sebou. Bylo to cílený, hmota byla použitá, byla vytvořená. Proč došlo? Bylo tam vůči ideál. Ano, bylo to. To nikdo neřekne. Řeknu vám, že byl velký třesk, ten Big Bang, to jo, ale proč to vzniklo, ten třesk? A odkud se brala ta síla, která rozbila tu hmotu, tu starou, tu prahmotu, nebo tu černou díru, nebo jak se to říká, že té staré hmotě, která byla soustředěna ve špendlíku jehly, nebo já více špendlíku. Odkud se brala tato síla, která rozbila hmotu a vytvořily se planety a slunce a tak dále? Co to udělalo? To nikdo neřekne. To je chyba materialistická. Chyba hmotěřů takzvaných, který si myslejí, že všechno vzniklo samo sebou tím, že se hmota začala vyvíjet. Ale proč se začala vyvíjet? Nikdo se neptá, kde se brala ta síla, která vytvořila ten vývoj, která dala podnět. Odkud? A ta síla, ta se jmenuje duch. A ta obývá každou hmotu. Nejenom hmotu. Tato síla, když se říká duch, a tato síla se projevuje ve hmotě, když se podíváte do elektronového mikroskopu, jako pohyb elektronu. A odkud se tam ten pohyb bere? A proč se pohybují kolem protonu? A proč je tam ta obrovská síla, která když vyrazíte jeden elektron, tak vznikne jaderný výbuch? Nebo když prorazíte proton, tedy tu jádro, protože vznikne výbuch? Odkud se tam ta síla bere? To nikdo nevysvětlí. Žádný vědec nevysvětlí, kdo tam tu sílu dal a odkud přišla. Já vrátím otázku zase na začátek. Jsem se zeptal původně, proč? Proč křesťané odsuzují jogu? A já vždycky tvrdím, že teda je to z jakéhosi strachu nebo z neznalosti, protože ono je to tak trošku moderní něco o něčem dávat rychlé soudy, ale z pravidla, když s těmi lidmi zapředeš hovor, tak vůbec ten systém neznají. Co si o tom myslíš? No, už jsem to naznačil. Jako křesťané ne všichni. Moderní křesťané jogu přijímají. Chodí cvičit, chodí meditovat, chodí před meditací předchází koncentrace, předtím tedy předchází pranajáma, cvičení dechu, cvičení odnímání smyslu. To jsou všechny ty stezky. A pak všechny ty jámy a nijamy, tedy zákazy, příkazy, co se má, co se nemá. To je ta osvětilná stezka. Proč to křesťani odmítli? To se týká se historie. To není v současné době. V současné době už je to jenom setrvačnost. Ale dobrá polovina křesťanů v moderní době jogu přijímá. Chodí naprosto nezávazně praktikovat jogu někam do kroužku. Vůbec to nepovažuje za něco nábožného nebo něco z božskosti souvisejícího. Vůbec. Ani já to nepovažuji. Yoga se netýká náboženství. Yoga se týká kultivace těla původně a kultivace ducha. A ten kultivace ducha tam přišla až později. To je až začalo to tou takzvanou hatha jogou, tedy tou kultivací těla, a rozvinulo se to na kultivaci morální, to jsou ty yami a niyami, tedy kultivace jakéhosi chování, to jsou příkazy a zákazy, tak jak to má křesťanství. To má 10 příkazů nebo zákazů, že nebo 10 přikázání, zrovna tak to má yoga, ta má ta vyšší yoga, takzvaná královská, má 5 yama a 5 niyama, to jsou 5 příkazů a 5 zákazů. A je to úplně stejný princip, nebudeš zabíjet, nebudeš krást, to jsou všechno takové věci, které my známe, to božský zákon nebo přirozený zákon. Staré křesťanství to odmítlo ani ne tak, že by se bálo jogy. To byl prostě, já si myslím, že to byl důsledek, myslím, ty první křesťané v době Ježíše nebyli takoví. Celé to kacířství, ta myšlenka, že něco, co se není nebo neprojevuje v novém nebo starém zákoně, že všechno je špatné, tato myšlenka vznikla až později, někdy ve 3., 4. století, až když se začal kodifikovat nové nebo začal se přijímat celá koncept Bible. V té době to vzniklo. Předtím staří křesťané, dokonce známá kniha, že Ježíš byl v Indii, mezi jogíny. Je to
jedno z tvrzení Caseyho, že pobýval ve škole mezi jogíny a mezi těmi učiteli. On je dokonce jmenoval. Jeden byl duchovní a druhý byl pravidelně tělesný. Takže Ježíš byl na cvičení, on s tím byl seznámen a přišel, a ani Židé to v prvních, když jsou starší náboženství než křesťanství, tak to v prvních stádiích toho vývoje křesťanství neodmítali. To přišlo mnohem později, až někdy kolem 4., když se kodifikovala ta Bible, když se sestavovala Bible, co je a přípustné a co není přípustné, když se vybírali evangelie, když se vybírali dopisy i Pavla, že když se vybíralo, co se stane, vlastně i samotní Židé mají apokryfa, jo? Nepřijímají některé věci, některé proroky, to sami mají křesťané, některé evangelia považují za nepravé nebo falzifikace. Tak si myslím, že to odsouzení toho indického, starého indického duchovního nebo kultivačního směru vzhledem k tomu tělu, že přišlo až mnohem později. To není něco, co bylo od počátku. První křesťané to rozhodně neodmítali. Cvičení nebylo proti Ježíšově učení. Cvičení jako yoga, začátky jogy, tahata yoga, rozhodně nebylo. To přišlo až s těmi dalšími takzvanými duchovními koncepty nebo duchovními prvky té jogy, a to se skutečně objevilo až mnohem později, někdy v tom 6. 7. století. Říká se tomu ta Raja yoga. Každý to bude znát, to je osmidělná stezka, tak nějak se to jmenuje, osmidělná stezka k tomu sjednocení s božským, s tím kosmem, nebo s tím celkem, nebo s tím absolutním. To je něco, co konkurovalo náboženství. Samotné cvičení tomu nekonkurovalo. Přišla tam prostě, víte, to je současný vývoj těchto dvou směrů, tedy té královské jogy a toho křesťanství, byl neslučitelný, protože yoga začala přijímat prvky duchovní. Něco jako kultivace ducha. A tam patří ta meditace, koncentrace, pranayama, pratyahára a tak dále a tak dále. Jo? To jsou všechny ty stezky té jogy. A toto bylo trošičku v konfliktu s náboženstvím, protože semena křesťanství považuje Ježíše za jedinou cestu Bohu. Jako jedinou cestu. Všem křesťanství nespecifikuje přesně, co z Ježíše je. Ježíše Krista. Co je vlastně na Ježíšově učení to, co povede člověka k Bohu, co je to. To, že se objevil později to Kristovo vědomí jako jednotící prvek, který nás, lidi, naši duši sjednocuje s tím Bohem, s tím absolutním, to je teprve pozdější jako výmysl nebo výdobytek toho duchovního vývoje. To, že Kristovo vědomí je jediná cesta, je dneska uznáváno, protože Kristovo vědomí je vědomí univerzální. To je přesně to, co tvrdí yoga. Yoga, současná yoga, meditace a ta koncentrace, která tomu předchází, tvrdí, že jedině bezmyšlenkovitý stav, kdy se člověk naladí na univerzální vědomí, tedy vyprázdní svou mysl, vědomí bude naprosto prázdné, tedy myšlenkově, z hlediska myšlenky, tak jedině tento stav nás, tím, že ho vyprázdníme, umožní sjednotit se s tím a propustit do této částečky té bytosti, propustit tam něco zvenčí. A to je právě to, co si nosíme v sobě a o čem nevíme, to je to univerzální vědomí, neboli kosmické, neboli Kristovo. To je to, co nabyl Kristus s tím vzkříšením. Tak si myslím, že teprve v posledních těch, já nevím, tisíci letech, až do někdy roku 1900 se objevil, poměrně dost dlouho objevil konflikt mezi učením tedy jogy a učením Ježíše Krista. Oni křesťané zásadně neuznávají cokoliv. Považuje, cokoliv tvrdí, že k jednotě s tím Bohem, nebo s celkem, nebo s absolutním, vede taky někdo jiný, nebo něco jiného než Kristus, než Kristovo vědomí. To je to, co jim vadí. To je fakt. Jim vadí jiná cesta k Bohu. Tedy vlastně nekřesťanská. Jo? Ale je to jenom jaksi posun v pojmu. Protože jogistické nebo jogínské učení o sjednocení, samotné slovo yoga znamená sjednocení, sjednocení tedy s tím božským, s tím věčným, s tím univerzálním,
je to samé jako získání Kristova vědomí. To je ten samý, to je jiný pojem pouze. Je to ten samý proces. Jestli to někdo dosáhne meditacema a druhé modlitbou, není důležitý. Casey sám říkal, že modlitba je jenom předstupeň meditace. Že každý modlící se upadne do bezmyšlenkovitého stavu, dříve nebo později, a nabíde stav meditace, tedy stav něco jako o něco, o což usilují buddhisté a hinduisté, čili stav samadhi, stav oddělení ducha od těla, stav vyvanutí, jak se tomu říká v buddhismu, nirvány nebo prostě stav samadhi, jak se tomu říká v hinduismu. To je stav vyvanutí ducha z těla. Tento stav je stavem zároveň nabití kosmického vědomí, neboli Kristova vědomí. A to je, co jim vadilo. To je cesta stejná, ale oni nepochopili, že to je stejný. Oni ty myslí, že to je konkurence. Křesťané to považují za kacířství. Získávat nebo tvrdit novou cestu k Bohu, tedy k jednotě s celkem. Ale je to v podstatě jenom nedorozumění. Já to považuji za nedorozumění. Nemůže to být nic jiného. Oni mají jiné pojmy. Yoga je mnohem starší a její jazyk je jiný než jazyk křesťanů anebo moderních teologů. Takže já se dívám na to z hlediska Caseyho, ten říkal, že je to jedno a to tež. Všechny cesty jsou stejné. Jdou odinut, ale končí stejným způsobem, končí stejným cílem. Takže všechny cesty vedou do jednoho cíle. Jestli jdeme cestou židovskou, nebo cestou, která je složitá, nebo cestou křesťanskou, nebo hinduistickou, nebo zoroastrickou, nebo muslimskou, pokud je tam dobrá vůle a není tam násilí, tak všechny cesty vedou k jednomu cíli. To je podle mě hlavní. Není důležité, jestli jdeme cestou křesťanskou nebo jogínskou. Důležité je, že tam dojdeme. Tím, jestli to je oklikou, taky není důležitý. Že jestli se někdo zastaví na cestě a chodí oklikama kolem a pak se vrací a dostane se do slepé uličky zase. To je jeho cesta. Jestli se takhle rozhodne sám, nebo jeho duše rozhodne, že to prostě jinak neumí, tak jde tou složitou, ale není třeba jít tou složitou, můžeme jít rovnou. Můžeme jít cestou tou nejrychlejší a to je cesta modlitby a meditace. A přitom modlitba je jenom předstupeň meditace. Meditace je cíl. Je to cíl, je to hlavní metoda. A v křesťanství je taky meditace. Však se jí říká, to slovo je velmi známý, to je starokřesťanský, to není něco novýho. To je 1800 let starý. To ještě předtím, než byl kodifikován nový zákon. A budete to znát, to má svůj název Maranáta. Znáš to slovo? No jistě. Maranáta je křesťanská meditace, to je mantra. Mantra. To je mantra v podstatě. Ano, křesťanská mantra. Tam křesťané taky znají meditaci. Ale jde to z historie, nejde to z nové doby. Je to stará metoda. Maranáta znamená nějaký, já nevím. Přijď pane. To je mantra. Hinduisté mají Om nebo Om Mani Padme Hum, to jsou základní mantry hinduismu. Pro zpivování vede k vzniku vibrací v tom organismu a ty vibrace mají umožnit právě ten bezmyšlenkovitý stav. A tento stav nás dovede vlastně k jednotě a k spojení s tím univerzálním vědomím. Ten je prostě jediná, to je jediná cesta k Bohu. Cesta sjednocení a to je yoga. Yoga je sjednocení. Jestli tomu oni říkali, Patanjali tomu tak říkal, jako absolutno nebo univerzum. Jo, to je úplně jedno, jestli tomu někdo říká Kristovo vědomí nebo duch svatý. To je úplně jedno. To je v podstatě nedorozumění v pojmech. Nejlepší ten široký pohled, který měl na tohle Casey, ten říkal, že všechny cesty jsou stejné. On tím nemyslel, že by šli lidé stejnou cestou, ale že všechny vedou do jednoho konce. A všechny, pokud je tam dobrá vůle a ten člověk se nedopouští násilí na těch svých bližních, na těch bytostech kolem, to je totiž podmínka, takže se nemůže zmýlit. Násilí je hlavní překážka. A kdo se dopouští násilí, se k Bohu nikdy nedostane. Nemusí to být jenom násilí fyzické, může to být násilí slovní, tedy urážky, nadávky, proto se většinou nedoporučuje používat hrubá slova, protože to člověka zastavuje ve vývoji.
člověk jemné řeči, laskavé, nemůže někdy udělat chybu, pokud je tak narozený. Pokud se někdo dopouští kritiky a urážek, tak to je to samé, jako kdyby se dopouštěl fyzického násilí. Ne tak škodlivé, ale má to ty karmické důsledky. Je to snadně odstranitelný, ale je to pořád karma.